Znáte mistra Beasta? No pokud ano, no tak víte. A pokud ne, no tak mistr Beast je jeden z největších, je nejvýdělečnějších youtuberů na celém světě. Je to také patří do top stovky, možná i míň nejvlivnějších lidí na planetě. A to hlavně kvůli jeho dobrému srdíčku. No dámy a pánové, a věděli jste to? Youtuber mistr Beast nemá jenom ten jeden svůj vlastní, no nějaký ty tři vlastní kanály, ale má jich hned několik. No a na ty se dneska podíváme. Takže dámy a pánové, já jsem Patrik Květinka, no a startuje video, kolik kanálů má Mr. Beast. Začneme tím největším a nejznámějším kanálem Mr. Beasta, a to jeho hlavní kanál Mr. Beast. Na tento kanál natáčí převážně různé challenge se svýma kamarádama, na kterém už nazbíral více jak 215 milionů odběratel, což je například jako třeba nějaký těch 21 Česk, republik a jedno Slovensko. Jeho snad nejdůležitější kanál, a to Beast Piatrofy, a na kterým lidem pomáhá. Například v jednom videu, v pár videích pomohl lidem chodit, vidět, slyšet a tak dále. A na tomto kanále nazbíral Mr. Beast více jak 19 milionů odběratel. Dalším kanálem Mr. Beasta je Mr. Beast Gaming, jeho herní kanál, který mimochodem máme taky, takže v popisku videa máte odkaz a dejte tam odběr. Děkuju moc, plus. A my se vracíme k Mr. Beastovi. Na tomto kanále nazbíral doteď více jak 40 milionů odběratel. Mr. Beast 2. Dalším jeho kanálem je Mr. Beast 2 a jeho kanál na Shorts. Takže Mr. Beast 2, kanál na Shorts, na kterém nazbíral více jak 34 milionů odběratel. Dalším kanálem Mr. Beasta je Beast React, za což ho velmi chválím a velmi ho obdivuju, protože neudělal ty nudné reakce. Hele, tady ten člověk je špatný, pojďme udělat reakci. Udělal reakce o tom, třeba behind the scenes, což je fakt dobrý. A na tomto kanále nazbíral díky bohu aspoň těch 31 milionů odběratel. Dalším kanálem Mr. Beasta je Mr. Beast en Español, na kterým má více jak 30 milionů odběratel. A ano, je to Mr. Beast ve španělštině. Mr. Beast v ruštině, na kterém má více jak 6 milionů odběratel. Dalším kanálem Mr. Beasta je Mr. Beast ve brazilštině. Ještě předtím, než budeme pokračovat, no tak bych tě chtěl upozornit, že YouTube dost často máže odběry, no takže si zkontroluj, jestli ho máš nebo nemáš, a pokud nemáš, no tak ho prosím dej, děkuju moc. Mr. Beast en Español Gaming je jeho herní kanál ve španělštině, na kterým má už skoro 7 milionů odběratel. Ok, dobře, tak jen 6. Dalším kanálem Mr. Beasta je Mr. Beast ve francouzštině. Ano, je to už předposlední kanál, takže jo, konečně už bude někdy konec toho nekonečného videa. Na kterým má ale neskutečných pouze jenom 1 milion odběratel, což je na Mr. Beasta fakt nic moc. A posledním kanálem Mr. Beasta je Mr. Beast v brazilštině, akorát Mr. Beast herní kanál v brazilštině, který má taky jenom 1 milion odběratel, to jak je málo na Mr. Beasta. A pozor, pozor, ještě většina těch kanálů má jenom informační typ, informační kanály ve v tom jiném jazyce, takže tam je maximálně třeba 2-3 s překladem, jo, není to nějaký profesionální kanál, 3x, 5x týdně videa, jo, to tak vůbec ne. Taky většina těch videí jsou půl roku, rok starý, jo, takže hej, chápete. No a toto je konec tohoto videa, pokud dáte 10 lajků, no tak si založím kanál ve angličtině, italštině, španělštině, slovenštině, ve všech možných jazycích, abych překonal Mr. Beasta. No, dejte like, dejte odběr na dalšího videa, zase čau.